Ahoj. Zdraví vás Krimi Robot Karel u dnešního videa. Hihihi. Hi hi. Ačkoliv to bylo těsné, tak v anketě, která byla na Instagramu, vyhrálo na místo vraždy, neobjasněný případ, zmizení. A tak jsem si pro vás připravil jeden hodně zvláštní případ, je to zmizení mladé slečny z vesnice, v Anglii. Tato slečna se pohřešuje už 27 let. A ještě než začneme, jako vždy připomínám, odebírejte můj kanál a sledujte mě na Instagramu a Facebooku, budu velmi rád. A nezapomeňte lajkovat a komentovat, za to jsem taky moc rád. Děkuji vám. A teď už půjdeme na to. Naše pohřešovaná se jmenuje Ruthwilznová. Tento případ je hotovou záhadou. I když se ví, co přesně se dělo v dnech před jejím zmizením, tak to, co se dělo potom, je nejasné. Nejsou vůbec žádné stopy, které by nám řekly, co se s ní stalo, ale bylo tu několik stop, které vůbec nikam nevedly. Ruth Wilznová a její rodina. Ruth Wilznová se narodila 31. ledna 1979. Jako dcera Iena a Nesty Vilsnových. Rodina žila v malebném domku ze 17. století, který se nachází na vonhem Lane v Bečvortu, v hrabství Sury, ve Velké Británii, asi 33 km jihozápadně od Londýna. Bečvort je vesnice a civilní farnost v okrese Mulvali, v hrabství Sury v Anglii. Jen a Nesta se vzali v roce 1976 v Newportu ve Walesu. Ruth měla mladší sestru, jmenuje se Jenny. Když ale byly Ruth tři roky a její sestře Jenny několik měsíců, jejich matka Nesta za tragických okolností zemřela. Ruth bylo řečeno, že její matka zemřela v důsledku nehody, když 4. prosince 1982 spadla ze schodů. Ale skutečnou příčinou smrti byla sebevražda oběšením, jak je uvedeno v jejím úmrtním listu. Rutin otec, jen Wilson, se koncem roku 1983 znovu oženil s Karen Bovermanovou. Jen a Karen pracovali jako učitelé a jen také působil jako místní farní radní. Rut ráda četla, jezdila na kole a hrála na elektrickou kytaru a klavír. Měla také víkendové brigády v hudebním obchodě a hlídala děti v oblasti, kde žila. Byla popisována jako inteligentní, nekůl, cool, možná trochu šprtka. Ruth byla prostě typická holka se spoustou koníčků a malou skupinou ústce z zpětých přátel, kteří byli všichni popisováni jako své rázní, ale podobní. Ruth studovala na Aškombe School v Dorkingu se zaměřením na biologii a chemii. Navštěvovala také místní kostel svatého Michaela v Bečvortu kde byla členkou sboru, hrála na varhany a účastnila se zvonění. Město Dorking, kde Ruth studovala, je město v hrabství Sury, v jeho východní Anglii. Leží asi 34 km jižně od Londýna. Leží v okrese Mulvaly. Také je tu zmínka o vesnici Bečvort, kam chodila do kostela a kde bydlela. Bečvort je vesnice a civilní farnost v okrese Mulvaly, v hrabství Sury v Anglii. Centrum obce se nachází na severním břehu řeky Moul a jižně od silnice, téměř 4 km východně od Dorkingu a 4 km západně od Raygate. Takže to měla kousek. Londýn leží 31 km severně od obce. Teď zpátky do příběhu. Kolem října 1995 podle Rudhiny přítelkyně Katrin Mérové nabyla přesvědčení, že smrt její biologické matky nebyla taková, jak jí bylo řečeno. Odjela proto do Londýna, aby proskoumala úmrtní list její matky. Ben Anderton, její kamarád ze školy, tvrdí, že měsíc před svým definitivním zmizením utekla na týden z domova a ukryla se v jeho domě v Bečvortu. Katrin se měla přestěhovat do Sheffieldu a Ruth ji požádala, zda by mohla jet s ní, až se tam přestěhuje. Nikdy k tomu však nedostala příležitost, protože se ztratila několik týdnů poté, co se Katrin odstěhovala. Katriny matka vzpomínala, že Rud u ní nedlouho před zmizením přespala a byla neoblomná, že se domů vrátit nechce. Rud nevysvětlila proč. Ale matka Katriny tím byla dost znepokojená. Rodiče Rud byl vyvrátili tvrzení, že její život doma byl nešťastný, a přátelé a rodina tvrdí, že neměla sebevražedné sklony. S přáteli ale často mluvila o odchodu. Možná to byl takový ten typ rodičů, co své děti nutí do všech různých nesmyslů, a Rud se to prostě nelíbilo. Byla starší a měla svou vlastní hlavu. Její zmizení. V sobotu před svým zmizením pracovala Rud v obchodě v Dorkingu a poté šla na indické jídlo se svým bývalým přítelem. Willem Kennedym a dalším kamarádem Nílem Philipsonem. Kennedy i Philipson uvedli, že Ruth za jídlo zaplatila a řekla jim, že to bude něco na památku. Ruth a Will byli navzdory rozchodu stále přáteli a předpokládá se, že Ruth tímto mohla naznačit svůj úmysl odejít z domova. Ruth pak v neděli šla na cvičení do místního kostela a navštívila skupinu mládeže v Dorkingu. Pak se vrátila k Willovi Kennedymu na večeři v den jejího zmizení, v pondělí 27. listopadu 1995, byl takový typický anglický den, deštivý a chladný. Její rodiče odešli brzy ráno do práce a nechali Ruth a její sestru Jenny, aby stihli školní autobus. V době jejího zmizení ji bylo jen 16 let. Jen se připravoval na vládní inspekci jako vedoucí přírodovědného oddělení na střední škole, kde učil, a Karen, která v té době byla zástupkyní ředitele místní základní školy, měla také spoustu příprav. Jen si vzpomíná, že spěchal a protlačil se kolem rud, která poslouchala Volkmena. Vzpomínám si, že jsem na ní byl naštvaný, řekl Jen. Řekl jsem něco jako, uhni mi z cesty. Spěchám. Vždycky budu litovat, že to byla poslední slova, která jsem jí řekl. Obě sestry byly zvyklé jezdit do školy autobusem společně, ale na poslední chvíli ruce sestře řekla, že nepojede. Nebyla jsem úplně překvapená, protože chodila do vyšší třídy než já a ne vždycky přišla na celý den. Přišlo mi trochu divné, že to nechala na poslední chvíli, aby mi to řekla, ale to bylo všechno, řekla její sestra. Krátce poté, co její sestra odjela autobusem do školy, se objevil Vil, její bývalý přítel, ve svém autě a nabídl Ruth s vezení. Ta odmítla a pak Vilovi řekla, že se uvidí později. Vil předpokládal, že to znamená, že přijde do školy po obědě. Ruth nepatřila k těm, které by záměrně vynechávali školu, tak očekával, že se ve škole objeví někdy později během dne. Ruth však nedorazila. Kolem půl dvanácté dopoledne si Ruth vzala taxi do Dorkingu z Bečvortu a v poledne objednala květiny pro svou nevlastní matku v květinářství, Tistles na Dorking High Street. Požádala, aby jí byly doručeny příští středu. Odpoledne pak Ruth strávila v Dorkingské knihovně a kolem 16 hodin až 16 hodin 15 minut odpoledne si z Dorkingského nádraží vzala taxi na místo jménem Box Hill. Po 10 až 15 minutách cesty po větrné silnici na vrcholu kopce ji vysadil na uzoučké cestě, kousek od hospody, hand in hand, nyní se jmenuje D. Box 3. Box Hill je vrchol pohoří North Downs v hrabství Sury, přibližně 31 kilometrů jihozápadně od Londýna. Tento kopec Dostal své jméno podle prastarého, Box lesa, který se nachází na nejstrmějších západních přídových svazích, s výhledem na řeku. Takže tohle místo je prostě krásná příroda. Je to místo, kam byste třeba šli na kolo, nebo jen na procházku, zaběhat si, a nebo jen si popřemýšlet, a vyčistit si hlavu. Řidič taxíku uvedl, že ruce chovala neobvykle v tom smyslu, že když odjížděl, Jednoduše zůstala stát na místě v dešti a neodešla, když ji pozoroval v zrcátku. Taxikář byl posledním člověkem, který ji viděl v 16 hodin 30 minut odpoledne. Taxikář si nejspíš myslel, když ji tam vezl, že jde právě do hospody nedaleko s nějakými přáteli. V době svého zmizení měla rud na sobě červený pletený svetr, černé sametové kalhoty, černé skřídkovské boty a na levém zápěstí malé dámské hodinky. U sebe měla malou modrou tašku s přehrávačem a kazetami. A rozhodně nebyla oblečená do takového počasí v přírodě, tak taxikář řekl, že to vypadalo, jak kdyby na někoho čekala, jako kdyby měla nasednout do auta. Pátrání porut byl na Box Hillu. Později v noci si Jen a Karen začali dělat starosti, že Rud nejenže nebyla ve škole, ale ani se nevrátila domů, tak zavolali policii. Vyvstala možnost, že Rud utekla a policie zahájila pátrání po pohřešované osobě. Díky informacím od taxikáře, který Rut vysadil na Box Hillu, které byly nahlášeny poměrně brzy, provedla policie pátrání v bezprostředním okolí o rozloze asi 100 akrů. Při pátrání byly použity pátrací psy, vrtulníky, početná skupina policistů a dobrovolníků a také zařízení na vyhledávání tepla. Pátrači však nenašli žádné stopy, které by napověděli, kde se Ruth nachází. Následně se zjistilo, že Ruth po škole často chodila na Box Hill, kde se scházela s přáteli. Dne 29. listopadu, dva dny po jejím zmizení, byly květiny, které si Ruth objednala v Dorkingu, doručen její nevlastní matce Karen. Jen Wilson, květiny v následných zprávách, popsal jako drahou kytici, ale ke květinám nebyl přiložen žádný vzkaz. Její kamarádka Katrin si toto gesto vyložila jako vstyčení dvou prstů její nevlastní matce. Vstyčit dva prsty má to být ukazováček a prostředníček. Je to vlastně hrubé gesto, neúcta k někomu, když na někoho máte vztek, nebo k němu máte nechuť. Je to vlastně jako když jedete v autě, a nějaké vajíčko neumí řídit, tak mu ukážete prostředníček. V pátek 1. prosince, čtyři dny po zmizení, našla policie tři vzkazy, ukryté pod keřem v podrostu na horním okraji, lomu Bechworth na Box Hill. Poblíž byly nalezeny prázdné balíčky tablet paracetamolu, a poloprázdná láhev vermutu. Policie obsah vzkazů veřejnosti neprozradila, ale předpokládá se, že jde o rozloučení s rodiči, nejlepší kamarádkou a kamarádem. Podle všeho se potvrdilo, že rukopis patří Rud, ale to jsou jen spekulace. Skutečnost, že byl nalezen alkohol a tablety paracetamolu, policii naznačovala, že by se mohlo jednat o potenciální sebevraždu. Nicméně rutino tělo nebylo nalezeno poblíž. A to ani po rozsáhlém pátrání. Policie také nedokázala rozlišit, zda byly vzkazy zanechány v den jejího zmizení nebo byly zanechány už dříve. Chtěla tímto třeba zmást policii, to je otázka. V sobotu 2. prosince 1995, pět dní po jejím zmizení, zorganizovala policie a hasičský a záchranný tým, další rozsáhlé pátrání. Tentokrát se pátrání týkalo konce lomu Bečvort na Box Hillu. Zúčastnilo se ho 60 dobrovolníků z řad místní veřejnosti, přátel školy, kolegů, strážců a zaměstnanců majitelů lomu. Všichni se zapojili do pátrání. Rud se opět nepodařilo nalézt a z tohoto pátrání nevyplynuly žádné další stopy bylo uvedeno, že rozsáhlé pátrání po celém Box Hillu nepřineslo žádné důkazy, které by nasvědčovaly tomu, že byla zabita nebo spáchala sebevraždu. Důstojník uvedl, že si je jistý, že Ruth neunesl někdo cizí. Rovněž uvedl, že, na základě zkušeností, které má, se domnívá, že došlo k jedné ze dvou věcí. Buď tam šla nahoru, aby se s někým setkala, a následně odešla, nebo tam šla a nějakým způsobem zemřela. V pátek 8. prosince 1995 vystoupili Ian a Karen Wilsonovi ve snídaňovém pořadu televize Granada This Morning, aby požádali lidi o jakékoliv informace. Uvedli, že se domnívají, že Ruth je stále naživu, ale bojí se vrátit domů. A já se ptám, proč by se sakra bála vrátit domů. To je zajímavé. Osm měsíců po zmizení navštívila Katrin v jejím novém domě šéfídu policie. Policisté přerušili výslech, aby se podívali do jejího šatníku, zdarut neukrývá. Katrin, která si byla během jejich krátkého přátelství s Rud blízká, řekla, že u ní doma není všechno v pořádku, byla nešťastná, ale opravdu nešťastná. Plakala se mnou kvůli různým věcem. Nechtěla doma být. Jenže proč, to není jasné. Byla v tom tajnou stkářka. Nezacházela do podrobností, dodává Katrin, která rutin domov nikdy nenavštívila. V roce 2006 napsal Ian Wilson své pohřešované dceři veřejný dopis. Cituji. Stále máme dárky, které jsme ti koupili k Vánocům, v roce 1995. Jsou v bezpečí v šuplíku, čekají, až se vrátíš, i když předpokládám, že tvůj vkus se změnil natolik, že by se z hudbě a oblečení nejspíš vysmála. I když je teď dům příliš velký, když se tvoje sestra Jenny odstěhovala, my se nemůžeme odstěhovat. Je to přece tvůj domov. Tvé zmizení je stále záhadou. Byla si sebevědomá, Samostatně myslící a kromě obvyklých pubertálních třenic, si doma vypadala tak šťastně. Dovedeš si představit naše zděšení a to, jak jsme měsíc co měsíc pátrali. Prohledával jsem Londýn a doufal, že tě najdu. Přemýšleli jsme, jestli nemáš nějaké tajemství. Policie zjistila, že si Box Hill navštívila už dříve, ale nevíme proč. Bylo mnoho falešných stop. Po každé se nám zvedla nálada, jen aby se zase rozplynula. Je to mučení. Ještě teď se přistihnu, že když projíždím kolem autobusových zastávek, tak zírám a ptám se sám pro sebe. Mohla by být ta mladá žena třeba Rut. Její otec a nevlastní matka se také vyjádřili ke zprávám, že Rut měla nešťastný rodinný život. Její rodina tento pohled na rutino dětství neuznává. Rut vždy věděla o smrti své biologické matky, ale ne o její přesné příčině. A to je podle mě chyba, Rut nebyla už malá holka a takovou věc měla vědět. A nejspíš ji to opravdu vzalo. Bohužel nyní víme, že Rut před svým zmizením zjistila tragické okolnosti matčiny smrti, ale bohužel se rozhodla o tom s nikým z rodiny nehovořit. Řekneme si ještě tedy, jaké jsou teorie, a schrneme si to. Možnost sebevraždy. Poblíž Box Hillu byl nalezen alkohol, paracetamol a také vzkazy na rozloučenou, ale žádné ostatky se nikdy neobjevily. Možnost únosu. Tato možnost se zdá nepravděpodobná, protože návštěvu Box Hillu si naplánovala a jela tam taxíkem. Řidič taxíku uvedl, že to vypadalo, jako by Ruth čekala na někoho jiného. Někteří taky říkají, že se jí v Box Hillu, Něco stalo a stále tam někde je, nenalezená. Viděl jsem ale také teorie o tom, že v jejím zmizení má mít prsty její otec. Že smrt jeho první ženy nebyla úplně nehoda a Rud to zjistila. Možnost, že plánovala své zmizení. Objevily se nepotvrzené zprávy, že ji někdo viděl napříč roky, ale její bankovní účet zůstal nedotčen. I tak někteří věří, že Rud je v pořádku a někde žije. Ale to je prý dost nepravděpodobné. Podle mě je to opravdu záhada, kam se mohla ztratit. Už se asi možná ani nikdy nedozvíme, jestli byla tak zoufalá a chtěla utéct, nebo stopovala, nebo co se jí stalo. Jedno je ale jisté, nikdo jen tak nezmizí z povrchu zemského. A určitě bude už po smrti. Měla sebou bankovní kartu a nepoužila ji, peníze by jistě potřebovala ale z účtu nebylo nic vybráno. Také sebou neměla pas. A pokud by byla naživu, musela by určitě jít někdy k doktorovi, k zubařovi, nebo mít pojištění, někde by byla nějaká stopa, a ta se za dlouhých 27 let ještě neobjevila. Navíc, kdyby byla naživu, proč by nedala vědět aspoň svým kamarádům? U tohoto případu mě opravdu zajímá váš názor. Co si myslíte, že se rud stalo? Své teorie pište do komentářů, rád si vyslechnu, co si myslíte vy. No a to je pro dnešní případ už vše. Snad se vám případ líbil, užili jste si poslech, nebo jste se aspoň dozvěděli o novém případu. Já se na vás budu opět těšit u dalšího příběhu. Loučí se s vámi váš robot.